Dlouho očekávaný recept na vietnamské Bumbo Nambo. Jdeme na to. Hovězí zadní nebo flank steak si nakrájíme na tenké plátky. Dále si nasekáme citronovou trávu, česnek a zázvor. Maso si namarinujeme v nasekané citronové trávě, česneku, zázvoru, rybí omáčce, oleji a trochu osolíme. Promícháme a necháme odležet alespoň jednu hodinu. Omáčku si připravíme ze dvou lžic cukru, z jedné lžíce rybí omáčky, česneku, chili, limetové šťávy a zalejeme teplou vodou. Maso restujeme na rozpálené pánvi z prutka přibližně 3 minuty. Jako přílohu k masu můžeme použít různé druhy nejlépe asijské zeleniny, mungo klíčky, drcené arašídy, koriandr nebo perilu a samozřejmě rýžové nudle. Bumbo Nambo je oblíbený jihovětnamský recept, který určitě to stojí vyzkoušet. Maso krásně voní po citronové trávě, zázvoru a česneku. Nezapomeňte mi napsat do komentářů, jak se vám recept líbil. Díky za sledování a u dalšího